se přihlášku, zatím je to otevřený, tak jak sám to se opakne. Ale jinak děkuji. Já taky děkuji, že jedete pro líč a srdce. Jo! Ano! Bylo to peklo. Vůbec se to s tím autama nedá srovnat. To auto v podstatě jsme si postavili doma. Tenkrát v domácích podmínkách užili jsme tomu Teraflexu prostě. Do tlumiče jsme nalili nějaký volej, který jsme doma našli. Vybrousili jsme bruskou kanály a trubky jsme tam navařili nějaký. A takhle se závodilo. Pro mě to bylo ale jako srdíčkem úplně stejný závodění, jako je to závodění v Subaru. Takže taky jakoby rozdíly, jako, že to takhle, že jsem to jako tenkrát tak nevnímal, že bychom se mohli dostat dál, tak jako ten pocit pro mě byl úplně stejný jako prostě dneska s tím velkým autem. Jinak připravovat to auto bylo hrozně, protože tam prostě člověk ujel 5 km a něco z toho upadlo. Tam prostě 14 dní jsem šrouboval a 2 minuty jel. To bylo strašné. Nevrátil bych se do toho. No tak hodně jsem na to nebyl, ale to byl jediný závod, kde jsem soupil dvakrát za sebou. Budeš mi ho. No, tak vím, že já jsem někde koupil ze Speakera nějaký pneumatiky Marku nebo co, tam začalo pršet. Já jsem si myslel, že jsem na mistrovství světa a říkám, tak pojedu stejně rychle jako na suku. A vydrželo mi to asi kilometr. Tak jsem si jim jako šlehnul strašně, že jsem udělal všechny kola. A přes noc jsme to opravili. Jsem šel v práci v 6, v 7 jsem stával. A druhý den zase na poslední rychlostce. Prostě já tam tomu chyběly brzdový trubky, že jo. My jsme to stihli a dohromady, to brzdil asi jenom 3 kola. Na poslední rychlostce jsem s tím šlehnul v ostrom a hodil jsem to úplně do vrtu letou. No. Tak to pak šlo rovnou do šrotu, ale byly to krásný časy, prostě vzpomínám na to rád. Já vím, on už mi tam v zákulisí nabízel něco vyšší. Ne, ale já musím teda říct, že závodění s Martinem mě strašně baví teda. Občas v cíli, když koukám na časy, tak si říkám, že my jsme se neflákali, ten Martin má ale taky velký koule. Tak říkám, že na to kolik moment prostě jede, kloučíkovný. No ne, je to tak, jak si říká, já si myslím, že se na tom tady shodneme asi úplně všichni. Já už jako malý jsem chodil čuchat tricinový olej na RZ-ty a nedokážu si představit, že bych někde čuchal s pádem kabely. Zamlouvám, že teďka budu trochu jako přerušovat tady tenhle tu komunikaci o elektromobilech. Přitom si myslím, že to nebude tak špatné. Tady už asi 8 let vyvíjíme systém CERS, a který je jako po KERSu, taková evoluční řada, ale není to zase tak špatný. Necháme se překvapit. Nicméně, já jsem si chtěl zeptat už v předchozí době, že mě nikdo nechtěl mikrofon. No jedno. Na Výškově si pamatuju takovou záležitost, kde se schválil točil hore dole a pořád držel splný. Co jsi zmyslel s přilepadu, že se stane? To byl druhý průjezd, vůbec nevím jaké rychlosti, ale vím, že to byl najezd nějakého asfaltu na takovou úzkou šotolinu nebo spíš jenom větý bláto v prostě větá kolej v poli. A tenkrát tam pořadatel vykopal proti dešti, odkopal tam prostě nějaký kanály asi po 30 metrech na louk, aby ta voda odtýkala. Tak tu strouhu, kterou vykopali, no to bláto, který vykopali z té strouhy, naházeli vedle té strouhy a to, všechno to zarostlo trávou. Já jsem tam přijel, strašně rychle teda, dneska bych tam nepřijel. A když usral jsem to takovým způsobem, že jsem to skoro neustál, ale ustál jsem to půlkou auta mimo tu šotolinu. Půlkou auta jsem to ustál. Půlkou auta jsem to ustál. A následovala pravá zatáčka. Já jsem byl vpravo a říkám, tyhle, nebudu si vyjíždět zpátky, to bych si tu zatáčku stížil, protože jim to tady v té trávě. A pak si jenom pamatuju, že jsem viděl to rozbitý okno, nebo tu oblohu přes to rozbitý okno a v tu chvíli mi došlo, jako, že už jako nikam asi nepojedu. Držel jsem jako plyn, že po celou tu dobu, co jsme se tam báli, a když jsem viděl tu oblohu přes to rozbitý okno, jsem takhle stáhnul tu nohu z toho plynu. Takže to nebylo tak, že bych jako čekal, že to dopadne na kola pár dál. To jsem fakt nečekal, ale prostě to bylo tak nečekaný, že jsem prostě nestačil zareagovat dřív, než když jsem viděl tu oblohu.
Tak místní fanoušek se zkušenost s úspěšným zdolání tady Monte Carlo, děkuji za odpověď. Já vůbec nevím, jestli nějaký budeme mít. Teď bude tiskovka, takže poslouchejme. Ne, úplně upřímně, já už jsem zvažoval na konci loňského roku, jestli s tím vůbec jako s celým naseknout, jestli se na ty závody už nevyprdnout. A zatím nechci říct, že to přetrvává, ale furt jako přemýšlíme, zvažujeme. Loni nás ta sezona stála asi úplně to nejvíc, co jsem dokázal vymačknout. Myslím, že dál už se dostat nemůžeme. Takže pomyšlet vejš je, to je sen a níž se mi moc nechce. U toho auta je těžký zůstat. Hodně se nám toho jakoby na technice pokazilo v tom loňském roce, tak fakt nevím, zatím zvažujeme, tápeme, uvidíme. Tak mně je to úplně jedno, na jakou soutěž se těším. Pro mě jsou každá soutěž něčím krásná a já se těším na každou rezatu, na který můžu startovat. Ale to se ještě nevím.